Strana 52, cvičení 2, přečteme si zadání. Desetiná čísla přečtěte a zapište zlomky nebo smíšenými čísly. Takže přečíst a zapsat zlomky nebo smíšenými čísly. Tak čtu desetinné číslo u Ačka. 12,3 desetiny. Jak to zapíšu? No jenom zlomkem, ne smíšeným číslem, protože je tady 12 celých a teď ten zlomek. Tři desetiny, čili je to zlomek, v jeho jmenovateli je 10 a ty desetiny jsou 3. 12 celých tři desetiny. Čtyři celé, čili opět smíšený. Ne, číslo 8 desetin. 5 celých šest desetin. 0,8 desetin, takže tady pouze zlomek jeho šjmenovatelí je desítka 8 desetin. 351 celých. 351 9 desetin 4. 427,8. Tak a teďka zpomalím a vyzkuste sami na kousek papíru před sebou zapsat. Tak píšete 49,6. 49 celé části zlomek 6 desetin. 548 celých jedna napište, zkuste to. 548 celých desetina. Tak, pro jistotu zkontrolujeme, tak tady to máme všechno. Já si myslím, že jsme to napsali především tady, 0,8 desetin, čili pouze zlomkem, jinak to jsou smíšená čísla. Výborně, tak jsme se procvičili v zapisování desetinných čísel, kde byly desetiny, pomocí zlomku nebo smíšeného čísla.